Narazili jsme na seduly. Pro vaši bezpečnost se nepřibližujte. Tak jsem si říkal, co tam asi bude. Tak se pojďte podívat. Protože to vážně stojí za to. Projdete bránou. Sejdete pár schodů. A máte dechberoucí výhled. To je co? Teď už smysl té cedule naprosto chápu. Od moře jsme se posunuli dál do vnitrozemí k malému hospodářství, kterému vévodil velbloud. A vyzděný převis slouží jako chlívky pro zvířata. Jsme v jednom krásném vádí, kousek od silnice, a zřejmě tu žije nějaký nadšený entomolog se schopností improvizace, protože ze staré čajové konvičky dokázal vyrobit nádhernou a perfektně funkční padací past na brouky. Tak se podívejte, co všechno nachytal. Wow. A jelikož je to taková nekonečná past, tak ji zruším a potenciálně tím zachráním stovky broučích životů. V téměř zoufalé situaci, kdy už to vypadalo, že složíme hlavu v hromadách kamení, jsme objevili vádí, ze kterého se vyklubala prakticky zcela nejlepší lokalita pro celou expedici. V tomto krásném vádí jsme jako v kaňonu sevření horami jak z východu, tak ze západu. Takže není překvapující, že zde slunce vychází hodně pozdě a naopak hodně brzy zapadá za hory. Jako právě teď. Dnes v noci něco strašně vylo. Vypadalo to jako velikánská skupina vlků. A jsem se tak vyplašil, že jsem spal s tímhle strašně těžkým kleckem ve stanu. Celou noc jsem se s ním mazlil. Marek taky mimochodem. A také přišla zima. Tak strašná, že jsem oblékl všechno, co jsem měl. A vypadám jako hastroš. Naštěstí sluníčko se již blíží. A tak se zahřeju i něčím jiným, než jenom tímto čerstvě uvařeným horkým kafem. V našem vádí se nám velmi líbilo, což ovšem neznamená, že bychom si nemohli hnáni objevitelskou touhou občas odskočit. A tahle lokalita je úplně, ale úplně jiná. Jako milovní moře se tu spíš kochám. Ten proměnlivý černý flek u břehu není ropná skvrna, ale ohromné hejno malinkých rybiček. Od moře vyrážíme vysušenou krajinou směrem k Jemenu. Co kdyby to tu stálo za to?
nestálo. Další vizuálně krásné místo, ovšem naprosto vyprahlé a bez života. Blížíme se k jemenským hranicím a musíme hledat dál. Tak až sem jsme dojeli a jelikož ta krajina je neskutečně monotónní a měsíční, tak jsme se rozhodli, že to otočíme a vrátíme se na předešlou lokalitu. Včera jsme se seznámili s místním klukem Abduláhem, který umí dobře anglicky, což je na místní poměr celkem nezvyklá věc. A zjistili jsme, že byl 3 měsíce v České republice. Ostrava, Brno, Praha. A večer nám přivezl jeho čerstvě nadojené kozí mléko. To se teď převařil a udělal jsem si s něj čaj na jeho radu. Prostě jsem vzal pitlík černého čaje a zalil jsem to tímto vařícím kozím mlékem. A teď to jdu ochutnat. Já kozí mléko moc nemusím. Je to zvláštní, ale myslím si, že to osladím, hodně osladím, že to bude dobrý. A pak tu máme druhou věc, pro fajnšmekry. Jezdí tu na autem takový dva mladí kluci, včera řídil ten mladší, tomu je tak 10. A přivezli nám mléko velbloudí. Trošku jsem se bál, ale Marek od večera pije, už vypil tolik a stále žije, takže ho taky ochutnám. Chutná to jako slabé mléko, osolené. No, dneska máme degustační den. Toto je velbloudí maso, které budeme dneska večeřet,